toho, že místo P například budou říkat R. Ž. I. Ne, místo B budou říkat Bž. Místo P. Místo P, Bž. Místo P, P jako Pavel, ale že ty... Bžotka, jo. Bžotka. Bžotka, bžotkan, bžotkana. Bžotka, bžotkan, bžotkana. Bžotpane, bžotkamenem. Bž. Bže, no, když se vám nepřijde. Tak je. Jako bžíčenina, tak samozřejmě. Na tom záměru písmen, kdo se pomýlí, jde další, jo, nebo jak? No, ale počkej, místo P se to říká Bž. A, jdeš. A kdo se potká ještě? Dva spolužáci po několika letech. Bžoznáváš mě. Jasně, Bžetce. Jak se jmenuju? Bžetr. A dál. Bžeterka. A ty seš Bžavel. A já? Bžetrklíč. Bžezně. Bžesně. Bžesně. Bžematuješ si na... naší bžaní učitelku? Jak nás měla na břírodopis? Břírodobří. Břírodopy bříš, vole, jo. Co je to byl blbej předmět, vole? Břírodobříz. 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 Břetr, břeterka? To jsem byl Bžavel. Bžavel, Bžavel, Bžetrklíč. A ty si bžamatuješ bžaní učitelku, co nás měla na Bžírodobříc? Bžamatuju. Strašná bžíča. Já jsem totiž Bžobžadlík. Bžo... A z čeho jsi Bžro... Bžadnul? Z jakého předmětu jsi Bžro Bžadnul? Z děpisu. Tak ještě, Igor. Dostal jsem... Bžetku... a vysvědčení. Bžak... jsem to musel vysvětlit matce. A ta bžíčan mi bžikázala, že nebžujdu bžet týdnu ven s kamarádama. Tak jsem... Tak jsi jenom seděl doma a honil si bžero, že? Bych to jako uklidil, že spíš jako bženis. Bženis. Zkusíme teďka ty charaktery obálce. To je taková veselá hra. Prosím vás, ono obálky Dangle nemá, nenosí obálky, není úplatný, takže charaktery si určíme, že to přímo určíme za sebe. Je to podobná hra jako party, prosím vás.
No ne, tak úplně přesně. To znamená, že... Je to hodně podobná hra jako pár. Tak, přesně. Žárty. Jeden bude ven, my víme kdo. Genia. A vy ostatní, my společně určíme, přesně pomenuje ty lidi, on je přesně uhodne, kdo to je. Oni budou mít charakter, jasně. Přesný charakter. Jo? Jsem José Rutte. Jo, dejte mu slečnu. Vem si slečnu. Tady na balkoně dvě. Je, a čím dál mladší? Pojď. Budem si povídat o mamince. A to už je večerní. Ne, on myslel o Richardově na balce. Ono to bude tedy trošičku déle trvat, tak... I povídej o svých zálibech. Čau, pojď tady. Samozřejmě, že já jsem taky něco tady mám. Já vám jenom naznačím, že jak by to mělo být, vždycky by to měl být například, jo? Například, nemusí to opilý farář, jo, jsem si napsal, nebo nadržaná veverka. To, aby to uhod, přesně, on musí přesně uhodovat, nejenom. Tam většinou teda jsme dělali jenom lidi, jako. Jo? Když si mu tam dáš veverku, jako zabiješ. To by neuhod? Ne. Co to zahraješ? Dobře, já vidím vedle sebe sedět veverku Láďu. Já jsem vždycky, když hraje nějaký zvíře, tak je Láďa. Nadržaný Láďa? Abyste rozuměli, ten pan Genzer Richard to musí prostě přesně pomenovat, jo? Opilý farář. Nadržaný Láďa, jo, nebo... Nadržená veverka. Nadržená veverka, anebo rakovnický kachlíčkář. No ale už není moc charakter, jako no. Rakovnický, spíš jako, že to je země bez no, měl být jako charakter, nebo... Vytrasený. Depresivní, no. Nebo pak zhulený, nebo taky úplně charakter. Že chlupatá pornoherečka, nebo... Co? Tomu říkám charakter! Jestli něco, tak ona byla vždycky prostě chlupatá a nic s ní nebylo. Tak my ještě Igora máme určený, jo? Tak můžete se trošku taky projít. Jak moudrý Zeman? Myslím, že nebyl moudrý. Myslím, že byl nemocný. Depresivní. To je hezký. To je hezký. Řekněte si vy, kluci? Nebo? To je ale skutečnost, to bych nedával. Mně by se líbil těhotný farář. Nebo, a, no jinak to je celkem těžké, jakože... Těhotná mnížka? To, ne, to je těžký, ne? To nemohodne, nebo nenapadne ta souvislost, možná. Jebtiška, těhotná jebtiška. Ale to není charakter, že? Vy chcete spíš nějaký, přesně, depres... Když to chlupatá jebtiška už je charakter. No. A nadržená veverka. Depresivní trabaják. To oni pěkně rozhodli. A ještě jedno. No ještě samozřejmě může být chlupatá veverka. Nepřijde. To když uhodne, tak to bude zítra. Máte dost času, ne? Slepý osvětlovač. Můžeš být. No? Jo. Já vím, že to je jako zaměstnání a charakter, no taky to není úplně charakter. Co budeš ty, Láďo? Musí být jako asi charakter. Dobře. Slepý osvětlovač. Tak jo. Igor, no, Igor. Musí být slepý ostřelovač. Slepý ostřelovač, no může. Sniper. Slepý sniper. Musí říct, ne? Tak, a
Ale to bych teda zůstal už asi u toho. Slepý... Sniper. Slepý sniper. Ale to neřekne. Řekne sniper, myslíš? Ostřelovač asi, ne? Nebo sniper, řekne? Když řekne ostřelovač, tak mu to uznáme. Dobře, tak jsem chtěl vědět. Když řekne jeptiška, neuznáme. Dobře, takže máme slepý ostřelovač. Slepý sniper. Těhotný farář? To neexistuje, podle mě. No, co pak nevěříš na zázrak? Těhotný farář, to nedá, to nevěřím, že uhodne. A počkejte... Já se rovnou oblíknu do těhotnýho faráře a uvidíš... Ale počkejte, pomocte mi ještě s Michalem, myslíš, že ten... Pardon? Depresivní tramvaj. Jo, depresivní, to je krásný, dobrý. Ty jsi depresivní tramvaj. To nic, on se jenom takhle drží. Píša už je připravený, takže vy se nachystujete. Tak můžu ho zavolat, protože přece jenom... Počkej, my se nějak připravíme. Jo, klidně. Klidně, tak já pak dám pokyn. Já vám zatím vyplním pauzu, mě inspirovali kluci takým slovenským vtipom, jak to strašně tomu dvochodcovi dlouho trvalo, tak oni tak zkoumali, že kdo dlhšie dokáže udržet tajomstvo. A naozaj zavolali Čecha, Rusa a Slováka. A ten Čech ho mučili ho a naozaj teda, že po týždni prezradil tajomstvo. Toho Rusa, počúvate, týždeň prešiel, dva týždne, nič, normálne mesiac začali, normálne nechty strhávali toho, vydržal. Ale nakoniec aj tak podlahol, proste prezradil tajomstvo. A ten Jano Státier, prosím vás, mesiac prešiel, dva, pol roka, nechty vytrhané, všetko, strhali, normálne ho mučili, na škripec naťahovali. Hovorím, kurva, to není možné toto. Tak začali skúmať, že čo to je, tak začali pozorovať cez to kukátko a videli toho Jana Státier, ktorý si búcha hlavu o stenu, hovorí, Jano, do Boha, spomen si, lebo ťa zabijú! Jak jsme na tom? Můžu? Takže poprosíme hádajícího člena. Počkej. Ne, ještě. Můžeš ještě zavřít. Počkej, ale jak to vlastně? Já se to chci zopakovat. No. To je... Moment, moment. Slepý. Potichu. On přijde a všichni tři hrajete najednou. No, slepý. Musíš mu dát taky charakter. Dej mu prosím tě třeba veselý moderátor, toho zavraždí. No a jednoho za čas se ho zeptej, jestli už ví. To nepoznám, jo? A on by měl mít jako televizní... Show? Jako show. A pozval si tady lidi? Pozval tři hosty. Které uhodne přesně. Představuje, povídá si s ním a měl by během toho poznat, co jsme zač, že jsme slepí. A můžu mu říct, že je veselý moderátor, toho můžu říct? Ty no musíš nám pak zadat. Dobře, já mu zadám, já to jenom zopakuju. Slepý sniper. Těhotný fan. Ježiš. Takže, můžu jo? Dámy a pánové, bude show Richarda Gencera. No, ale ty, co jsi dostala všechno, ukaž to. Ty se máš, teda byl mikro, ty jsi byla hodná. Kde jsi to vyhrával, tohle všechno? Děti, to bylo vždycky tvoje. Krásná, mladá slečna. Nepočúval, neslyšel nic. Kdybys tam neměl tašku, tak nedostala nic. To bylo pravé děcka. Hele, začíná tvoje talk show. Jsi prostě normálně veselý, naspírovaný. Veselý, naspírovaný? Moderátor, křížený Leoš Mareš s Hezuckým dohromady. Je to tvoje show, ty jsi pozval hosty a přesně nám řekneš, koho jsi pozval. Prostě veselý moderátor z vlastní talk show. Vítejte, začíná hra Charaktery. Dobrý večer, vítám vás u dnešního pořadu, který bude velice veselý. Je to závažný takový pro někoho, závažný pro někoho, ne. Je to problém kojících matek, proto tady mám své hosty, tři odborníky na tuto věc, když se zeptám na toto téma. Nebude to jenom o kojících matek, bude to o dětství, o zážitkách dětství a tak dále. Tak jak pěkně byste měli dětství? Pamatujete si, když jste šel poprvé do školy? Já musím říct, že já jsem do školy nešel. Já jsem se do školy dopravoval. Dopravními prostředky. Jste měl školu asi někde daleko, že? Ano. Hodně daleko, že to nebylo na došlap. 4 stanice. U Vodojemu
Rostoslavova Krymských. Stalo se vám, že základní školu Krymských, měl jsem to 4 stanic. Nestalo se vám někdy? Podlejmu. Jsem vždycky nastupoval. Nestalo se vám někdy, že jste přejel o stanici dál? Já... O tom nechci moc mluvit, ale stalo se na to. Ale nebude o tom mluvit. Nechtěl bych o tom mluvit. Dobře. Já mám s sebou takovýho kamaráda, který mi pomáhá. A? Takže můžeme se ptát jenom. Dobře. Ty jsi někdy přejel, když jsi šel do školy? Ano. A nechceš o tom mluvit? No. Dobře, zeptám se třeba vás. Děkuji, poskáte, tam se hosté číslo 2. Pamatujete si... Dobrý den. Dobrý den. Pamatuje si na své první vysvědčení? Pamatuji si velice dobře na své první vysvědčení. Bylo to velmi krásné vysvědčení. Bylo to jedno z nejlepších vysvědčení, které v té škole bylo. A já jsem říkal ostatním spolužákům, podívejte se, já mám dnes dobré vysvědčení, ale když se nebudu učit, nemusím mít to. Tak dobré vysvědčení nechovat. A někteří spolužáci si nejsou. Spolužáci se mi smáli a říkali mi, že mi to vysvědčení taky můžou značit někam. A já jsem jim řekl, že můžou klidně mi to vysvědčení značit někam. A to jsem si tehdy myslel, že to může zůstat bez následků. Takže vaše dobré vysvědčení vlastně poznačilo vaše dětství na celý život. Tak ne, až tak jako moje dětství, jako spíš určitou část mého těla. Ale tak nějak to nasměrovalo celou cestu další, kterou jsem se rozhodl ubírat. Řízen samozřejmě pokyny z hůry. Pokyny odkud? Z hůry. Jo. Jako z palsta. Jo. Takže tady můj první host měl do školy 4 stanice a vy jste to měl někde jako... Z Krakova. Z Krakova. Do Lodže. Omlouvám se za mého veselého komentátora, ale šel domů. Už víš? Zeptám se hosta číslo 3. Vy jste byl ve škole oblíbený, vzpomínáte na své spolužáky nebo na nějaké učitele, které jste? Tak já si myslím, že oblíbený to velmi, kolektivo hodně měli rádi. Dokud zase vzpomínat, že jsem to byla legraca. Nejvíc trandy se ožili, když jsem měl 3 tabule. Já jsem je upřel, ale pokaždé si vzpomínám, když se pan učitel vrátil do hodiny, tam se, kdo otíral tabule, tak jsem se přihlásil a dostal jsem pár facek. Takže vy jste chodil do školy teda někdy jako za první republiky, kdy ještě byly tělesné tresty, ano? Ne, já jsem chodil do školy, školu jsem naštěvoval v letech 1978, první základní stupeň až do 82. roku. Děkuju. Asi takhle nějak, no. Jo, super. Můj host číslo 1, vy jste... Seš na... Vy jste pak zřejmě nějak umělecky založený. No, já jsem teď koupil. Chuj, já co řeknu. Já jsem úplně v píču. Namíra. To jsi nevěděl, co tam se děje.
vole, tady to. Oh, vás tak já vás asi nebudu nějak jako trápit, ne nějak jako... Jaký jste měl ve škole nejraději předmět? Zálepy byly, dělili se mezi ním. Tak měl jsem rád polštinu, samozřejmě, rád a pak jsem ještě měl rád vyšívání a hod krucifixem. To je v Polsku oblíbený předmět. Máte hod krucifixem na cíl a hod krucifixem do dálky. Já jsem byl lepší spíš v hodu krucifixem na cíl. Na věřící cíl. To většinou dělává kostelník. Že on běží přes sákristy a se mi snaží potrefit krucifix. Po každé jste trefil. Já musím říct po každé. Přímo na komoru. Já nevím, jestli víte, čemu se v Polsku říká komoru. Asi taková místnost, kam se strkají jako věci, které jsou... Je to třeba. Místo, kam se strkají věci. Vás asi nebudu trápit nějakou pitrou otázkou, ale do kolika let vám matka dělala svačinek? Matka dělala... Pokud se spojíná, dělala svačinu ještě na Gimplu. Vy máte gymnázium? Ano, já jsem vychodil i gymnázium. Olomouce. Nepotřebujete někdo připomenout, kdo on je? Třeba já. Víme. Nebylo to jednoduché. Pokud vás zajímá něco z mého osobního života, na gymnáziu jsem měl první svoje děvče, které mě vzalo do Prahy, na Matějskou pouť a tam jsme se rozešli. Poněvadž ona chtěla, aby vystřel mi růži, tak jsem jí vystřelil medvěda. A medvěda a lížátko. Už ona víš? Celá rozešla. Když se tě mám ptát dost často, jestli už víš, protože... Mám jako ty vole vědět, vole. Tady to je frér nějaký teprve nějaký nevyrovnaný, ty vole. Depresích nějakej. Vidíš, že víš? Jako v depresích, jako depresivní, nebo smut. Deprenoid, jako takový depresivní, jako nevyrovnaný. No, ale... No, kdo nevím, dávle, kdo nevím. Ale depresivní, ne. Tamhle to ty vedle mi jako nejblíž, jako to ty vole. No. Je vám to nejblíž? Ano. Jako jak se jmenuje, Černík, nebo ten Černík, ten kněz polskej? Jako to ti slibuju, že to neuhodneš tak brzo, dobře? Zbigniew Černík byl mým vzorem velký. Ano. Při tvorbě této postavy. Ano. Takže jsi homosexuál? No, bych mě rád o Zbigniewu Černíkovi. Já o něm nemluvím, já mluvím o tobě. Jako o mě? Jako o té mé postavy? No já bych neřekl přímo. Jako ale buzík je to normálně. Já myslím, že buzík je nic oproti tomu, co jsem já. Jako nějaký takový křížofil? Křížofil? A, no. A Igor? No. Teď mi nic neřekl. Tak tam bys už snad měl být toto.
Tam je jako, že on jel na pouč, ty vole, jako. Co to? To mě jako, že jel na pouč, jako, světský, jako. Nebo jako, na pouči pracující potom, nebo. Za to mě nezaměstnali. To je chtěl zaměstnat kočkám. Tak jsem s ním dělal teda první kšeft. Řekl mi, podívej se, potřebuji tady tohodle a tohodle. Tak jsem to zkusil. Jak to nedopadlo, kočka mě propustil. Pak jsem dělal asi 4 roky u Československé armády. Počkej, počkej! Za totality. On je slepej. Slepec. No, ale skoro máš u každého půlku. Nevědomí. No, dobře, ale... To vím, že půlku, vole. Furt je lepší půlka chleba než žádné, aspoň se trošku nažereš. No, tak. Trošičku seš nažral u každého. Takže, ten má deprese. Něco horšího než buzík. A slepec. No, dobře. Tak. Já jsem v píči. Depresivní gynekolog? Chápu tvoje myšlenkové pochody, ale ne. Já jsem ti jednou z kočky udělal 12 koleček s vámi. Ježíš Kristus, já vám udělal z kočky Rubikovu kostu. To se málo ví. Je ti dobře? A jak jste říkal, promiňte, že to, jak jste říkal, depresivní gynekolog, tak musím říct, že pan gynekolog byl hodně depresivní. A tom, co jsem ho navštívil. Jsi nějaký farář studoval koule? Tak farář jsem samozřejmě. Farář si! Bulka. Ale jaký? Ano, ale jaký? Mně se zdá, že když jsi trefil kostelníka krucifixem na každý pokus, tak šikovný farář. Jsem šikovný farář? Já jsem jednou trefil Hradčanské náměstí. Já jsem jim říkal, dejte mi do ruky krucifix, třeba ho trefím líp. No, krásně ti pomáhají. Já jsem také říkal, pane biskupe, dejte mi do ruky krucifix, ale ten krucifix jsem do ruky nedostal. Já ho celou dobu držel. Udělej výjimek, Jendo. Udělej výjimek, Jendo, ty vole. Když tu máš do školy 4 stanice, ty vole, a bojíš se toho, ty vole, jsi v depresích, ty vole. A jedeš s kamarádem, že jsi poslaný strach, že netrefíš. Ne, tak já mám deprese, jako spíš z toho, že to nikam nevede. Ty řídíš autobus? Ježiš, proto mám deprese, vole. To je depresivní, řídíš autobusu. Musí to říct přesně. Proč mám asi ty deprese? Protože neřídím autobus, ne? Depresivní neřídíš autobusu. No. Správně, ale není to správně. Depresivní? Jo, ty vole, vím! Ale moment. Depresivní tramvaják. Jo! Tobě každý z Vatikánu chce dát něco do ruky, jo? Myslím si, že až se to trošku proslechne, tak už nebudou chtít. Máš sílu v pažích? Ano, ale moc vám to nepomůže. Tobě to vysvědčení
Chci se jenom zeptat, je pro mě důležitá informace, že z toho vysvědčení ti někam strčili? Částečně je to pro vás důležité a to vysvědčení je na tom naprosto nedůležité. A ty jsi se někdy před závodem, před závodama toho hodu krucifixem, zbližoval s kostelníkem? Ano, a vždycky to prošlo bez následku. Takže by se dalo říct, že tvůj krucifix nemá úplně maximální rozměry. Já teď nevím, o čem se bavíme, jestli vy máte takové trapné záměny krucifixu a toho, co pánu mužům nadělil, aby jim to překáželo v kalhotách? Ano, on nám nadělil, aby nám to překáželo v kalhotách, když to farářovi nadělil, aby házel po kostelníkovi kříže. Krucifix. Ha! Farář? Ano? Co má rád křížovky? Ne. Tam visí na zdi v kostele Ježíšova poslední křížovka. To už nedoluštím. My jsme pak do toho vpiš porky. Srandy, musím říct, že dnes obracíme dějiny náboženství. Ty normálně, vy děláte normálně v kostele. Jak jsem říkal, farář. Ano. Ovšem, farář s takovýma schopnostma, které nemá... To ne já, to pan biskup. Pan biskup vymyslel disciplínu trev svého kostelníka? Ne, pan biskup trefil mě. Ale trefil nikoho za tě. Když? Počkej. Kde jsi říkal, že jsi to pak dělal? Kde jsem dělal? V armádě. No a pak hodně soukromě. Co jsi chtěl říct? Slepej voják. Soukromě jsi dělal. Z armády jsi šel do soukromého sektoru. No. Jako slepej sekuriťák. Proč se dělal jednou papeže? Taky to nevyšlo. To se dělali vždycky. Dělat papeže. Ty neznáš papeže? Jsi takový boží hovínkouce, nevíte z toho nikdo. Takže, jinak, ty jsi šel do soukromého sektoru z armády. Slepej seš, slepec. Ale ty kolem jsi, to je slepý. Není to slepec, je to slepý. Slepý v soukromém sektoru, když jdeš zabrat policista? Ne, kam byš? Slepý v soukromí. Jako slepý ostřelovač. Wow! Tak tady mám tebe, krucifix. Nebe a nebe toho sebe. Jako nemyslím, že si můžeš dát hodinovou pauzu. Tebe si zavolal biskup. Ano. A řekl. A řekl. Tady ti dávám něco do dlaně. To bylo ještě v pohodě. Dobře. Tady ti dávám něco do dlaně. A potom ti to dám jiného. Takže jsi taková biskupová kropenka, jako myslím, která hází. Pro mě je dopadele důležitý ten hod na terč. Ne. Super. Není, to byla jenom taková záliba. Záliba. Jsi jako farář, co miluje jako atletiku. Myslím, že si já ohromně miluji atletiku. Ale teď si budu muset asi dát pauzu. Protože nemůžeš běhat přes překážky, protože to strašně pálí.
už nevyskočím tak vysoko. Nevyskočíš tak vysoko. Je to těžké s tím, ale mě se bojím, aby se něco nestalo. Aby ti třeba nerupla sutana, nebo tak něco. Ne, aby mi nerupla voda. Seš farář, který se ve volných čase věnuje takovému koníčku jako instalatér. To je, když je potřeba něco opravit. Tak to uděláš, když se kafe chovat. Teče z věce na vůře. Nebo nám to neohřívá z věce na vůře. Nebo se nepečou opletky. Jsem taková holka pro všechny. To nemůže přijít. Biskup se k tomu přiznal. No? Biskup? Seš těhotnej farář? Jo!